3, 4, 5. Lidi, abyste viděli, tady mám 5 citronových limonád, tady mám 5 kol. Lidi, nemáte tu někdo 5 kol na pučení? Ale už vám to nevrátím nikomu. Čau, já jsem Nufizi a vítám vás u svýho dalšího videa. Lidi, dneska jsem tady opět zase společně s Domčou. Čau. A dneska jsme se rozhodli si udělat další 24 hodinovou challenge. Domčo, v čem bude dnešní challenge spočívat? Ale dneska budeme dělat prachy na ulici. Přesně tak, lidi, dneska budeme každý žít takovej svůj vlastní život a budeme se snažit vydělat co nejvíc peněz. Takže to znamená, že se potom uvidíme až za 24 hodin a spočítáme to přesně. Jo? Doufáme, že teda lidi vyhraju já. Každopádně věříš si, Domčo? Já si věřím. Jo? Tak uvidíme, lidi. Uvidíme. Každopádně lidi, pokud jste ještě neklikli na tlačítko odběru, tak běžte dolů a klikněte. Můžete i vedle na tlačítko zvonečku, ať už vám žádný další videa neuniknou. Tak jo, já to nebudu pokecávat a pojďme rovnou na to. Tak jo lidi, a už se společně s Kájou nacházím v autě. Každopádně Domča se vydal někam do nákupního centra, takže jsem zvědavý, jakým způsobem zkusí vydělat peníze. Doufám, že já teda vydělám víc. Napadl mě takovej nápad, že bych si mohl udělat takovou kartonovou desku a chodit po náměstí a bude tam napsáno něco potřebuji peníze nebo něco takového. Zkusím prostě po lidech žebrat peníze, což teda upřímně jsem zatím nikdy nedělal. Nemám s tím zkušenosti a fakt nevím, jak v tom můžu být dobrý. Takže uvidíme. Každopádně myslím si, že takovýhle nápad si zaslouží aspoň takových 30 000 lajků. Takže pokud se vám takyhle videa líbí, kde se společně s Domčou předháníme, tak běžte dolů a klikněte na tlačítko lajku a pojďme tady dát 30 000 pro další díl. Dobrý den, prosím, já bych potřeboval 5 korun na bramburky, já mám strašný hlad. Haló? Je. Já jsem se asi spletl, nemej nám lidi. Já se zeptám, nemáte 5 korun na bramburky? Nemá vůbec peníze, já jsem na procházku. Jo, dobře. A on je zavříno. Zavříno je. Lidi, jak jste mohli vidět, tak nikdo mi nedal ani korunu a jsem vážně smutný a k tomu i naštvaný, ale vymyslím lepší nápad, aby si nějakou tu korunu vydělal. Taky lidi, já si myslím, že bychom to mohli udělat někde tady na náměstí, když se podíváte, tak tady je velký náměstí, ale zase tolik lidí tady není, no tyjo, uvidíme lidi, někde tady za parku. A jdu žebrat. Tak jo lidi, už jsem venku, vystoupil jsem z auta, každopádně udělal jsem si takovouhle ceduli, na které je napsáno prosím peníze, aspoň 5 korun. Doufám, že aspoň se píše takhle a nemusí to být alespoň, protože alespoň by se mi tam nevešlo. Takže lidi, já s tím jdu někam žebrat, no a nevím, moc lidí tady teda není. Lidi, nemáte tu někdo 5 korun na pučení, ale už vám to nevrátím nikomu. Lidi, napadl mě nápad, že si postavím stánek s těma limonádama a budu si vydělávat, takže jdeme na to. Vezmu ty nejlevnější limonády za 5,50 korun. Bude sranda lidi. Hrozně se těším. Vezmu ještě nějaký citronový. A můžeme jít. Tak jo, tak já ti dám 15 korun za 15 kliků. Tyjo lidi, sakra, tyjo. No tak jo, já to vyzkouším, to není úplně špatný nápad, jo. Tak jo, jdeme na to. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ty vole. Ty jo? Tak já ti dám 20. Ty jo, díky moc, kámo. Dík moc. Nemáš. Máš to u nás, hele. Měj se. Jo. Čau, čau. Taky měj, čau. Lidi, dalších 20 korun, co si jdu hodit do peněženky, takže super. Teďka doufám, že jsem aspoň trošku napřed nad Domčou. Jsem zvědavý, jaký jsou jeho taktiky, ale moje teda moc vymyšlený nejsou, ale aspoň něco vydělávám. Lidi, můj stánek už je skoro hotový, můžete si všimnout, že to jako fakt není nic moc, jo. A já jenom tady máme propisovačky, takže já to tady namaluju, bude, každýho to bude stát 5 korun. Takže můžeme jít na to. Lidi, já musím vydělat a překonám Fiziho a těším se na to. Já myslím si jako, že fakt budu lepší než Fizi. Takže jdeme na to. Ježiš, jde to drobný. Jo, jo, ne. Musím, dva děti, jo? Ok, no. Když jim? Jo, pusu. Jo, já jo, když jim jim tak, jo, když jim jim tak. Ok. Ježiš, dá nám, volá mě, ne? Lidi, tak právě teď jsem vydělal 10 korun a paní asi nepochopili, co po nich chci. Já nechci žádnou pusu, mně stačilo jen 5 korun, ale oni mi dali rovnou i pusu, takže lidi, dvojitá výplata. Tady máš. Děkuji. Jo. Já si koupím 3. Koupíš si 3? Nebo a chceš kolu nebo citronovou limonádu? Citronovou limonádu. Dobře, tak už mám druhého zákazníka. Tak tady máš. Lidi, tohle se vážně nedá, já tady připravuju jeden kelímek a lidi už si kupujou, to je hrozný jako. Ale jako,
jsem asi lepší než fyzi. Můžu se zeptat, nemáte aspoň 5 korun? Víš co, trhni si nohou, blbečku. Lidi, abyste viděli, tady mám 5 citronových limonád, tady mám 5 kol. Takže všichni si můžou vybrat, co chtějí. Tak už tady mám dalšího zákazníka. Co chceš, prosím tě, kolu? Ale dám si kolu. Dáš si kolu? Tady máš kolu? Díky. Děkuji moc, hele. Máš dát. Ať chutná. Díky. Lidi, mám tu další zákazníky. Mám tu dvě holky, co chcete za limonády. Takže citronová a kola. Jo, tak si dáme. Lidi, bohužel nikdo nikde tady není, takže napadl mě nápad, že bych mohl Dominika trošku přelstít. A udělám to tím způsobem, že na svůj Instagram nahraju storyčko, kde řeknu lidem polohu, kde právě teď jsem. Uvidíme, třeba sem přijde víc lidí, takže pojďme na to. Lidi, právě teď se nacházím v Písku na velkém náměstí, takže prosím, přijďte sem všichni, moc prosím, a přineste svoje penízky, potřebuju je. Lidi, paní přichází teď přechod a zeptáme se jí a uvidíme. Nemáte chuť na limonádu? Dobře. Já bych vám jí dal zadarmo, jestli chcete. Nechci, děkuju. Hned příjemný den. Děkuju. Lidi, abych měl co nejvíc zákazníků, tak to jdu teďko natočit na Instagram, že jsme v nákupním centru a doufám, že sem všichni přijdou. Takže jdeme na to. Lidi, právě teďko prodávám limonády za 5 korun, takže všichni, kdo chcete, tak přijďte do Písku, do nákupního centra. Určitě si kupte limonádu. Můžeš jednu? Jo, určitě. Jakou chceš, kolu nebo citronovou? Citronovou. Čau, hele, mám takovej nápad. Nechceš si prosím tě zahrát kámen nůžky třeba o 10 korun? Jasně. Lidi, takže teďkon uvidíme. Buď vydělám 10 korun, anebo dalších 10 korun ztratím. Což je teďkon opravdu dost těžký, takže doufám, že vydělám. Takže pojďme na to. Dáme normálně kámen nůžky papír teď? Tak jo. Kámen nůžky papír teď. Jo, jen tak lidi. Ještě jedno kolo. Kámen nůžky papír teď. Tyjo, to znamená, že jsi vyhrál. V tom případě, tyjo lidi, já jsem přišel o 10 korun, no tak to si děláte srandu, takže já jsem vůbec nic nevydělal. Dobrý. Tak jo, dobrý no, tak já jdu dál, takže jsem přišel o 10 korun, ach jo. Lidi, už jsem tu 2 hodiny a jako viděl jsem si přepočtu tak 40 korun, je to fakt super. Nevím, jak se daří Fizimu, ale mně se dařilo dobře, takže já to balím a jdu. Lidi, zbyla nám tu poslední citronová limonáda, protože nikdo nepřišel, tak já to vylívám. Taky lidi, už se nacházím v autě, chtěl jsem si dát takovou pauzu po tom dlouhém žebrání, jako opravdu žebrali jsme celkem dost dlouho a skoro nic jsem neviděl, což jako upřímně nemám v tom žádné zkušenosti, takže lidi, asi by to chtělo ještě vytrénovat. Každopádně ostatní lidi jsou úplně strašně chamtiví, takže lidi, nikdo vám nic nedá. Každopádně napadlo nás, že bychom se vydali za Noučou, takže se podíváme, jak je na tom on. Dokonce jsme tady nafotili i pár foteček, pokud byste chtěli vidět, tak se podívejte do popisku, budete tam mít odkaz na naše Instagramy a podívejte se tam, máme tam parádní fotečky a dneska jsme i nafotili celkem dost zajímavou fotku, rozhodně se podívejte. Takže lidi, já už to asi nebudu okecávat a jdu nastartovat a vyjíždíme za Domčou. Doufujeme, že ho najdeme někde u těch nákupních center. Lidi, jsme tady u nákupního centra a hledám Domču, zatím ho teda nikde nevidím. Kde je? Tak. A tamhle je kluk. Lidi, můžete se podívat, tamhle stojí. Já si zastavím, zeptám se, jak je na tom. Čau. Tak lidi, dneska už jsme asi úplně na konci, můžete si všimnout, že teda ještě není tma, ale bohužel Domča už to vzdal, řekl, že končí a já tady taky nenechám ho v tom sám, takže Domčo, kolik jsi dneska viděl korun? Ale kdybych to takhle spočítal úplně všechno i mimo kameru, tak jsem si viděl nějakých 100 korun lidi. Tyjo, 100 korun to je celkem dost, já jsem si viděl nějakých 50 korun, takže si vyhrál automaticky, Domčo, gratuluji. Děkuju moc. Takže dobrý, lidi je vidět, že Domča je větší obchodník než já. Každopádně lidi, pokud byste chtěli další takovýhle challenge, tak běžte dolů a klikněte na tlačítko odběru, ať už vám žádný další takovýhle neuniknou. A pokud nás třeba ještě nesledujete na Instagramu, tak taky se tam podívejte, máme tam celkem parádní fotečky a dokonce některý jsme nafotili i dneska. Tak jo, mějte se hezky a u nějakého dalšího videa zase čau. Čau. Chceš ovšem vědět dřív než ostatní? No tak to koukni do popisku na můj Instagram, klikni na tlačítko sledovat a už nic ti neunikne. A hned potom nezapomeň kliknout na tlačítko odběru a vedle na tlačítko zvonečku, ať se uvidíme hned zítra. Měj se hezky, čau.